A Koukej. jo, ono se to natáčí už. Nejdu. Ono stále tak pojď. Tady si aspoň jedno. Dej si mi jedno. Řekněte mi, kdy mám to mačknout, jo? 100 cigaret, jo? Stop. Tak je mi to stop. Ne? Lámej, kdo jde ještě? Vlaško. Jestli takhle persí, Já si jdu zapát. A ne to. No nebude. Natáčíš? Jo? Máš jak stop? Hej, Martine. Natáčíš? Natáčí, daj, jo? Počkej, ještě ne. Máš si to? Tam. Firmuči tam. Jdem? Jo? Tak máme. Dělej. Ne! Vrajdi! To máme srdce, ty vole. Ne! Anetko. Aneta. Co? Počkej, víš ten prášek? Pojď. Všech 100 cigaret. Ne! Cigaret. To tady plaká. A ta vůně. To už plače. Ne, to tak. Zapálili oči. Já budu nejhromadnější bude. Co si zapálila, ty vole? Jednu krabicku věnovat. Vidíš to? Vidíš to? Jo? Ne! Jo! Děkuj. Luky! Jste měli rovnou podpálit. Luky! Já tak jdu oheň. Jo, hoď. To, no tak to. Emo. Oni na sebe sebe. Jak to zabíráme? Hej, natáčí to! Zlomile! Počkej, zapálený a pak je zlomíme. Hej, Martine, jdi na tím. No, já držím. Dej mi to. Dej mi to. Hej, přišel. A ty jsou jeho, ty si nelámou, jo? Ty pičo. Tak? Výborně, výborně! Co? Apex. Víte to? Ty vole. Já! Tak, chtěla by? Já dej mi jedno. Potož to? Vystavím si jedno, hezky zlomíme. Dej mi jedno. Víš to? Víš to? Dej mi jedno. Já dej mi jedno. Dej nám jedno. Zlomí to, a? Majký, pokud zlomit. Já to nehodím. Ale to je po sebe. Jo, a to se taky bude přijít. A já jsem poslední, kdo má 30 kilo. Jak ty jedno? Já jsem poslední, kdo má 30 Tak. kilo.